Tak, hezké nedělní odpoledne všem. Moc díky za podporu v rámci prvního videa. A navazuju hned dneska druhým videem, kdy se pokusím zodpovědět na otázku od Lucky Martinkový. Moc jí děkuju, já ji prvně přečtu tady v komentáři. Otázka zní, jak dětem pomoct se strachem, že něco nezvládnou, že něco neumí. Lucko, děkuju. Na začátku jsem nemohl dostat moc lehčí otázku nebo těžší otázku, poměrně náročná otázka. A dneska se nad tím přemýšlel, co se týče toho strachu, tak si to zkusme jenom připodobnit prvně my k sobě, když něco řešíme, když máme z něčeho velký strach. A jde o to, jak moc je ten strach vlastně veliký. Já si to představuji tak, že když dám nějaký kostičky postupně na sebe, tak když je nějaký menší strach, kde vidíme třeba na druhou stranu z těch kostiček, tak ho vlastně překročíme nebo přeskočíme. Není to pro nás tak náročný. A že když je tam ale hodně kostiček, že někdo z něčeho má jako obrovský strach, tak je to pro něj velmi složitý, protože nevidí, co na té druhé straně je. Takže můj názor je ten, že bych, pokud je to možný, tak nějaký kostičky ideálně odendal. To znamená, pokud to dítě má objevit něco, kde se dá jako zjednodušit ta výzva, tak bych šel na to postupně. Dám příklad, třeba když má dítě strach projet dlouhým zavřeným tobogánem, tak třeba prvně, pokud je to možný, projede jako krátkým tobogánem, kde my jsme třeba na druhé straně toho výlezu a projede třeba jenom metr místo 10 metrů, protože má strach z uzavřených prostor. Tak pokud je tohle možný, tak to vytvořit. Co je důležité, je prostředí samozřejmě, abychom vytvořili jako bezpečné prostředí, abychom vložili v děti důvěru, že to zvládnou a byli trpěliví, protože někdy potřebují prostě jenom čas na to, aby některé věci překonali. To je můj názor. A zkusím to zasadit i do toho sportovního prostředí nebo fotbalového prostředí, protože někdy my jako trenéři nastavujeme věci, které můžou být pro určitý děti dost náročný, dost složitý. Často se bavíme právě o tématu optimální výzvy, to znamená, když nastavuji nějakou dovednost nebo učím nějakou dovednost, tak tam mám různou škálu dětí, někdo, kdo je třeba nastartovanější, akcelerovanější, někdo, kdo přišel třeba později, nebo se učí trochu pomalej, nebo potřebuje právě z času, tak trenérům hodně doporučujeme, aby co nejvíc individualizovali, to znamená, co nejvíc nastavili tu přiměřenou výzvu, něco, co pro to dítě je výzva, ale nejde do obrovského stresu, že to je pro ně jako tak moc velká výzva. To znamená představa těch kostiček, že vlastně nevidím, co je na druhé straně, ale jenom těch kostiček míň a vlastně si s dalšíma pokusama odendávám ty kostičky a vlastně si posiluju tu sebedůvěru, že něco takového zvládnu. Takže to, co bych doporučil, je nastavit prostředí, kde to dítě vlastně si to bude moct co nejvíc bezpečně vyzkoušet, protože už tak moc může být ten strach jako svazující, dát mu tu podporu, dát mu tu důvěru, že on to zvládne, možná ho i trošku k tomu poposrčit, že mu věříme a ať to prostě zkusí. A pokud je to možný a ta výzva nebo ta věc je jako moc velká, že tam fakt jako je velká zeď, tak zkusit to o něco zjednodušit, aby to pro něj bylo jako líp překonatelný a když to překoná, tak tam přidat třeba zase další ty kostičky, protože oni se některý odeberou a může jít na další level. Takže třeba takhle stupňovat. Moc děkuju za otázku a těším se zas na další video. Mějte se krásně všichni. Ahoj.